A tým FC Viktoria Mariánské Lázně odehrál v sobotu 27. dubna domácí zápas proti TJ Přeštice, kterým se přesunul do druhé poloviny jarní části divize A. Mariánsko-lázeňským Viktoriánům patřilo před zápasem 9. místo v tabulce. No tak samozřejmě spokojení nejsme, v žádném případě i to místo umístění by ještě nebylo tak nejhorší, ale prostě bodově to je málo. Dneska jsme zase ztratili 3 body doma a zezadu se to na nás začíná už nepříjemně tlačit a prostě zaděláváme si na problémy a už teď je jasný, že prostě se budeme zase prát o divizi až do konce soutěže. Spokojení určitě nejsme, protože máme po vlastně teďko 9. kole, ne, po 8. kole máme teď 6 bodů. Bída, chtěli jsme mít minimálně jednou tolik, máme málo bodů. Mysleli jsme si, že budeme hrát okolo 5. místa a teď to vypadá, že se budeme znovu tahat o záchranu, takže spokojení určitě nejsme. Zeptali jsme se, s jakým očekáváním šli hráči do sobotního zápasu proti Přešticím, kterým v tabulce patří 4. místo. Samozřejmě, chtěli jsme vyhrát, dělali jsme proto v týdnu si myslím maximum, ale bohužel i jsme dobře začali ten zápas. Šli jsme do 1-0 ve 4. minutě, čekal jsem, že nás to prostě uklidní, že se ty hráči, že jim to prostě to sebevědomí naroste, ale bohužel jsme za 2 minuty dostali na 1-1, já nevím, za další 3 minuty jsme prohrávali a prostě dostali jsme se do takové letargie, co který hrajeme už, já nevím, 4. zápas. Chtěli jsme hrát aktivně, chtěli jsme napadat, co se nám podařilo. Dobře jsme začali, dali jsme vlastně hnedka na začátku ve 2. minutě na 1-0. Během 1 minuty úplně nesmyslnou naší chybu dostaneme na 1-1 a v zápětí potom na 2-1. Jo? To je prostě hrozná škoda a potom se to s takovýmhle soupeřem hrozně těžko obrací. Měli jsme to hrozně málo dopředu, vzadu šílený chyby děláme a doplácíme na to. Sobotní zápas proti Přešticím skončil výsledkem 1-4 a Mariánské Lázně se tak propadly na 12. místo tabulky. Ach, to je každopádně ostuda, doma prohrát 4-1, prostě to je neomluvitelný a prostě nevím, prostě musíme si sednout, vyříkat si to, ale to děláme, prostě před zápasem nebo v týdnu ty hráči vypadají dobře nebo prostě mají to odhodlání a přijde zápas a prostě zase jsme tam, kde jsme byli, takže říkám, těžký chvíle nás čekají. Teď jedeme ven, musíme se prostě pokusit něco udělat venku, pak další domácí doma utkání zvládnout za 3 body, protože jinak to bude hodně špatný, takže musíme teď opravdu zabrat a pozbírat nějaký body.